Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Víra, naděje a láska. Věřím všechno, co vtělený Bůh Ježíš Kristus učil, co hlásali apoštolové a co učí Kristova církev. V této víře chci žít a umřít. Bože, rozmnož mou víru. Doufám v tebe, můj Bože, že mi odpustíš hříchy, udělíš mi svou milost a zachováš mě na věky. Můžeš to udělat, jsi všemohoucí. Chceš to dát. Jsi dobrotivý a milosrdný. A skutečně dáš. Vždyť si to slíbil. A jsi svému slovu věrný. Bože, upevni mou naději. Miluji tě, Bože, protože jsi můj dobrotivý otec. Miluji tě nade všechno, protože jsi nejvyšší dobro, krása a štěstí, a jsi hoden mé veškeré lásky. Miluji své bližní a v nich miluji tebe. Bože, rozněcuj mou lásku. Amen.